A já jsem Maky a vítám zase další Robloxu s Vendou. Čus. S olihní Vendou, který má fakt divný oči. Ty oči jsou hustý. Máme tady po další době Waterpark, takže máme krásné léto, tak proč ne, že jo? Ano. Tak aspoň takhle v tom Robloxu opět. Tobogány. Ano, ano, musím říct, že tyhle pavky se mi mega hodně líbí. Teda v reálu bych si to asi neoblíkal, ale tady jsou hodně hezky. Jako jsou pěkný, musím říct, že jako chtěl bych je možná na tobě vidět. Já si mám. Ježišma, vidíš tady toto. O můj bože, tohle v podstatě dá se říct loď, která je většinou normálně klasicky na atrakcích, že jo? Aha. Ale, jak se to máme dostat? No musíš počkat, než se zastaví, prej. Ty vogu, tak to bude mega dlouho trvat. Já mně přijde, že už se zastavuje. Jo, pomalu jo. Ha! Už to jde. Tohle je přesně taková ta loď, co máte na klasických atrakcích. V zábavním parku prostě, ne, no. Ne, ne, je to u nás, co to je u nás, pouť. Pouť, na no. Klasický pouť, že jo, akorát na vás přijíká voda. Sice je pravda, že to je rozdíl vlastně. No, to je jediný rozdíl. Zajímavý. Je to v podstatě stejný, akorát by mě zajímalo, jak tu loď zastaví. To že nevím. Že tam nějaký zařízení, který by asi jako jí zastavilo, chápeme se. Jinak myslím si, že by to mohlo být taková atrakce fakt hodně dobrá. Že prostě jedete, vlastně ten vítr vás jako ovává, nebo chápeme se? Takže jako by schnete a zároveň ta voda, to musí být mega příjemný. A nebo taky mega otravný. Jedno no spíš jako když to tak vezmeš, pojďme dál, spíš když na tebe jde tolikle vody, tak by to moc asi moc příjemný být nemohlo. No. Mm-hmm. Já koukám, jak se dostaneme, jo, tamhle se dostaneme. Jdem na tyto bogány, protože ty jsou asi nejvíc důležitý v těch parkách, takže se rovnou na ně vrhneme. Tady celkem dost. Máš tady i sprchy, koukej. A tak čemu mi jsou sprchy? Abychom se osprchovali, ne? To je dobrý. Ošplouchnej si nožky a dobrý. Dobře, no, logicky, normálka. Dobrá. Ty bogo, tak tyhle schody bych teda asi chodit nechtěla. Kdo má rád chození schodů na tobogán? No, já teda nikdo. Ne. Mě vždycky pak bolili mega nohy. Hele, jdem černou. Chceš jen černou? Nebo jako chceš. Jo, takže vedeme ohledně epilepsie, takže lidi, kdo to má, tak na to nekoukejte. Dej si první osobu. Tak to je humus, tak to je humus. Absolutně nevím, kde jsem, a je to pěkně nechutný. Tak do tohle to bych asi nešla. Já teda jo, v reálu to by se mi hrozně líbilo. Tak tohle dělalo i mně jako problém na oči. Ty vogo. To je super. Asi si po tomhle tom videu budu muset dát ty vogo prášek na hlavu. Dobře. No by ti nebolelo, že jo? A mě nebolí. Václave. Jo, jo. Ty nemáš brejle, jo? A co? Dobře, jdem pro nás je to horší, takže úplně vás chápu. Jdem spolu. Já bych asi šla do tohohle toho takový ten klidovej, prostě pohoda, hele, vzali jsme nějaký coin i. Do tohle toho bych asi šla. To je taková ta normálka. Taková ta normálka, dobrý, jde to i z druhé strany. Tady zrovna holka přijela. Jak tady koukám jako obecně, tak tenhle ten modrý, ten jak máš vlevo. No. Tak ten by byl dobrý na tu madračku. No já myslím, že protože ta madračka tam možná bude, ale to ještě uvidíme potom. Jseš barevnej? No jasný, jdem postupně, tenhle ten by byl úžasný, jako, jako sice taky barevnej, jo, já se nevidím. Ale jako musí být příjemný. Že to je prostě taky ten klasický taký tobogán, akorát není otevřený, takže je tam taková ta ozvěna, že jo. Jo. To nesnáším. Vždycky já moc taky nenavíc, když už jste jakoby nějak v té části a najednou slyšíte, jak někdo prostě do toho tobogánu hupste, takže to udělá ještě takový ten, jak se to zaklape nebo něco takového a jo, zároveň ten hřev těch dětí, jo. Juj, ou. Oh. Tak tady, to tyhle ty tobogány, já jo, tyhle ty tobogány, co jsou, jak to říct, poloprůhledný? Jo, jo, tak to se mi třeba mega líbí. Ale teda jako záleží, kudy jedete a ne, že koukáte třeba takhle jako třeba venku, když jedete a vidíte takhle ty lidi, jak jsou tam rozvalený třeba na tý decili, jo, tak to musí, tak to je fakt jako divný, ale jinak to je dobrý. Myslím si, že zrovna takovýhle tobogán je u nás v Praze, takže to se mi vždycky jako moc nepáčí. Chápu. A tady máme červený, to je taky poloprůhledný. Ano. Tady, už tam běžím. Vlastně vidíš jenom nahoru. Mm-hmm. Tak jedem! Jo! Vypadá taky dobře, máme vlastně, víš co mi to teďka připomíná?
No. Teďka jsme se někdy koukali při obědě, při večeři, nevím, na Simpsonovi a zrovna tam byl díl Ježi. Právě s jakoby s Vodním parkem a Homer se tam seknul. Jo. Tak jsme tam právě jsme úplně uvažovali nad tím, že oni se tam sice jako seknul, jo, ale oni tam poslali asi 5 dětí. A když ho pak vytahávají, tak bychom, jako jsme si říkali, a jak ty děti jako vytáhli, jo? Prostě už jenom vytáhli toho Homera v té části, kde se zasek, jo? V té trubce, tak jako, no. Stejně nejlepší ta hláška, pusto víc dětí. O, chudák, člověk, jo. Na člověka je to moc velký. Jo. Tak jako, to by mě zajímalo, jestli se vůbec tohle někdy stalo, což asi bych řekla, že jo. Jako, někdy, když jako koukáte, ne zrovna u nás, ale většinou třeba v cizině, tak tam někdy chodí velmi objemné dámy, kterým je přes 30, nebo mají děti, popřípadě pánové, ale fakt to jsou jako kusy, že si jako říkáte, a ta to můžou? Asi tak, no. Jako kilo třeba nějaký, jakože, jestli mají nějakou požadovanou váhu, nebo prostě něco. Jedem. To je otázka. Jedem, okay. Nevzeme hrou na tohle úplně zbožňuju, teda je to takový nesympatický, když zrovna jedete, ano, jako já v čele v podstatě, že na to všechno čumíte. No, já když jedu pozadu, tak je to horší teda. No já nevím, nemám jako ráda ani jednu, ale každá je jiná, takže se to nedá jako moc posuzovat, ale je takový blbý, když narazíte do té nějaký vlny ze zadu, tak je to takový jako dost otřesný na záda, to mi bylo vždycky nesympatický. Ale furt se stojím za tím, že snad nejlepší za mě tobogány jsou na Moravě, tam jsou fakt boží. Jo, tam jo. Mohli byste se vrhnout ještě, tamhle máme fialový a jo, my jo, máme ještě nějaký jo, bílej. Jo, ještě tady jeden nahoře je taky tobogánovej. Jo, koukám tady, červeno-žlutej. Jo, přesně, to je vlastně na tý, no úplně nahoře, ale až vzadu. No, vždyť jo. Červeno-žlutej. No? No? Přesně. No a ty si pak řekl ne. Ne, no, ne, říkal jsem, no jo. A pak jsi řekl ne. Ne. Jo. To je jedno. Sjedem si teda šetaletem a tamhle se mi ještě líbí ten fialovej s tím modrým. Ty bychom taky určitě chtěli zkusit. Faky, ty pro dva. Ty pro dva. Tak, ale odejdou, jako. No to nikdy nevíš, jako jo. Tak počkej, ty si stoupneme takhle předem. Jo, tak ví to vždycky, ne, my jdeme. No, přesně to vyšlo. Good. Tak, počkáme si a jedem! Zbrzděj! No, brzděj, jako chápu, že se chtěli vetřít. Chtěli se přisrat. Ano, ano. Tady třeba, jako nevím, a tady asi se mi vždycky líbilo jezdit asi vepředu než vzadu, protože vepředu vlastně všechno vidíte a vzadu ne. No jasně, jo. Vždycky se takhle vedu jako čapa za ty nohy a držela jsem se, jak byste měli řídítka, jo. Tak něco takový, jo. Chápu. Nicméně ten další, tak kde? Jsou tam vzadu. Hele, a teď něco podobného, víš to. Jo. No, dobře. Počkej, a to je odsud taky, vlastně vidíš ten zelený, tak musíme jít odsud taky, hele. Jaký je zelený? Pojď za mnou, uvidíš. Jo, tam máš nic. No to právě ještě je úplně vzadu, víš? Jo, aha, tam to není vidět, ale oni jsou pak ty modrý a ten fialový je úplně někde jinde, víš? Jo, to jo. Já, to bude docela ještě jízda, docela čubem. Třeba příští rok bychom mohli někam zase zajet. Mě zrovna napadlo, jestli nechce být třeba za měsíc. Třeba jako za měsíce. Ale jako klidně vyšla, ale nevím podle počasí, protože co si budem, většinou už v tom srpnu není moc jako hezky. Chápu. Tak jako uvidíme. Okej, okay, počkej, nebych z toho, no, ať si jedou. Až proč furt musí jít s náma? Mendo! Jedu! Já jdu s tou holkou. Tak tady byste se asi totálně rozsekali, jako fakt brutálně. Hele, tady je něco pod vodou. Hodně byste se rozsekali. Co to je za prout? To pod tou vodou? To je tobogán, Maki. No já vím. Já jsem se zrovna bugnul. Jaha. Já jdu teda na ten fialovej, co jsem o něm mluvila. No já jsem musela reset. Jo, v pohodě, já si na tebe počkám. Už jsem tady, Maki. Pecka, chceš jít fialovej či modrej? Možná modrej, to bude větší zrušo. Už to je jeden velký. Oho, to je pro 4. Hustý. Tak jedem. Skvěle, tak to bude hustý. Tak tohle, teda tady nevypadá, že by tam byla nějaká voda. Ježišmarja, musí furt chodit proti nám, jak dementi. Maki. Tohle by asi nebylo moc příjemný, kdybychom vyjeli po hlavách. No to ne, no. Myslím si, že bychom asi měli zlomený krky. Jo, dokonce nějaký saltíčko jsme si dali, okej. Okay. Tak tenhle ten by se mi taky líbil.
To vypadá velmi dobře. Ještě teda zkusíme ten fialovej. Jo, anebo chceš tady tohle, ten modrej. Ten zkusíme taky. Ten dobře. Si dám jako poslední pod tou vodou, jo? Jo, jo, to je právě to pod tou vodou, to vypadá velmi dobře. No jasný, neboj. To se těším, jinak když máš nalevo takovou tu šipičku, tak tam si můžeš zaškrtnout ran, nebo volk, a můžeš běžet. Nalevo. Ano. A jo. Ježiš, to je jedno. Okej, okay, já jdu. Jedu za tebou. Yeah. Tady nic nebylo. Yeah. Já chci taky, ale já nechci běžet. To hustý. Tak já si to asi jako seběhnu. Možná zkus znova nahoru. Ne, na to kašlu. Dobře. Tak si to seběhnem, jo, to vůbec nevadí. Maki vynalezla nový způsob, jak sjíždět tobogány. Sjíždět tobogány, ano, tak jako já si to seběhnu, sice to není moc úžasný, jo, ale tak aspoň se dostanu dolů a půjdem pak na ten modrý. Dobře. Jo, ale jinak to by, myslím si, že kdybych asi jela, tak je to dobrý. Jo, my se dostaneme sem, jo, tyjo, tak myslím si, že tady byste se totálně rozpleskli o tu zeď. To jo, no. Fakt jako totálně byste dělali plesk a byli byste tam a druhý den by vás ještě seškrabávali. No, dobrý, jo, to teda taky po jednom. Ano. A jinak to teda je pod tím, což teda zní velmi dobře. To bych třeba chtěl někdy jako v reálu vidět. Takhle, jo. Mně vždycky vadí to, Venda většinou na to chodí, já ne. Přesně takovýhle topogany, jak jdete rovnou se šupem dolů, tak mě to je dost nesympatický, jak jakoby v podstatě nic nevidíte. Bych se musela držet noc, protože bych tam měla tři zadky vody. Ne. Jo, ale že prostě nic nevidíte, za prvý rychlost a za prvý ta voda, jak na vás stříká, protože ji rozrážíte těma nohama, tak to nemám ráda. Chápu. Jinak máme tady ještě něco? Samozřejmě ale... drinčíky, nějaký tady bazének, takový to brouzdaliště. Malý bazén tady ještě nějaký, no. Brouzdaliště, koukám na to, vím, že tady byly nějaký výřivky, nebo tady jsou výřivky, ano, tak si dám takový ten odpočinek bez dětí. Bez dětí, které nedělají kraviny, jo, chápeme se. Sorry. A kam jsi přesně šla? Tady do výřivky. A budu pšikat. Jo. Tak okej, okay, já mám kolu. Coca-Cola, já tady taky ve skleničce, kterou jsem včera malým rozlila. Jo. Včera? Nebo dneska? Ne, to bylo dneska. Jo. OK. Třeba co moc ani jako nechodíme s Mendou, tak je většinou do, toho, do těch bazénů, protože to je jako super, že tam můžete plavat, ale jako kvůli nějakému bazénu, tak jako tam nejdu. Takže asi tak, ani moc jako vlastně netrávíme čas na, na lehátkách. No to vůbec. Je fakt, že tam nejsme vůbec. Nic. Já bych to tady ukončila, prošli jsme si to všechno, sice to bude asi kratší, ale to nevadí, všechno máme teda za sebou, krom teda těch malých toboganů, ale myslím si, že to znají asi všichni, zároveň i nějaký jako pády vody a tak, to už nás nezajímá, nám zajímaly ty tobogány, doufám, že se vám to líbilo, já se jdu vysmrkat, protože to přikání úplně mám už v nosu, takže asi tak, my se uvidíme další velika, takže se mějte krásně a čus. Čus.